klub Amazonek. Jsem strašně rád, že jste tady v takovém počtu. Možná s fotografem, s fotoaparátem je tady ještě víc lidí než bez, což je taky zajímavý, ale děkujeme. Možná, že se některé fotky i dočkáme ve sdělovacích prostředcích. V každém případě užijte si dnešní podvečer a kdyby náhodou někdo měl zájem si zakoupit knížku, tak dostatečné množství knihkupectví Akademia je má k dispozici na pokladně, jak tady nahoře, tak dole. Když tak pošlu kamion do svého skladu, takže jich máme hodně. Takže ještě jednou, nechci být dlouhý, užijte si to a začneme písní duetem. Zaspívá moje dcera Helenka Kriglová a autorka, spisovatelka Pavla Holanová, též moje dcera. A je nemocná, ta je těhotná, omlouvá se. Byl kdysi čas, kdy přede mnou muži zvolnili krok. Kdo ho mi skládal, svět hudbou zněl mi příjemnou. Šla jsem vstříc lichotka, byla jsem přece mladá. Ty doby znám, jenže jsou ty tam. Má knížku snů, kde já tě mám, chci zas tě číst a číst tě posté. Jak dřív, kdy svět byl zázrak sám a dýchat v něm se zdálo prosté. Jen stránky obracet, nic víc, a vznést se tam, kam nikdo nesmí. Jak blízko zdá se půl měsíc, jak blízko jsou hvězdí i vesmír. Smečka zákeřná a zlá roztrhá i písmo svaté. Knížka snů u svého já zůstal z ní jen pouhý cár. To on mě líbal za nocí a breptal páté přes deváté. Zbavil mě dětských nemocí, leč se trvá jen týdnů pár. Já dodnes jsem jak na trní a doufám dál, že snad se vrátí. Ten sen se zřejmě nesplní, se žádný zatím. Já měla jsem to přísahám, dost odlišný od bídy zdejší, jsem zemřel, skoncoval to sám. Má knížko snů, kde já tě mám. Thank you.
Takže vítáme spolužačku, děkujeme za duet se strán a já požádám Jirku Halberštáta, našeho šéfredaktora, moderátora a kulturního kruhu, aby se ujal své role. Tak, hezký podvečer, tak jako vždycky tady v akademii, začíná to být tradice. Ze začátku ty křty tady probíhaly tak, že tady byly většinou příbuzní. Těch, kteří křtili, těch, kteří prostě nějak jsou v příbuzenském vztahu. A dneska už vidíme, že je tady lidí daleko víc. Nějak se sem začali lidi stahovat a naučili se sem chodit. A to je dobře. Myslím si na to, že jsme malé nakladatelství, že vydáme i docela dost titulů. Druhá věc, kterou bych chtěl zdůraznit, je to tak, že prostě tyhle tituly, které děláme většinou s lidmi, kteří začínají. Budeme o tom ještě mluvit, až budeme mluvit o autorech současných, ale ty začínající jsou pro nás ještě lákavější, protože pokud začíná některá žena třeba v důchodu a začíná a jde do toho takovým tím stylem, že oni na to zřizují nějaký akademie, nějakého věku a já nevím co všechno. A najednou ženská řekne, já chci napsat pohádku pro děti. Napíše to, pošle nám to, my se s ní o tom bavíme, pak vznikne nějaká knížka, je to hezký. Dokonce už jsme křtili knížku, kde babička zemřela, vzala to její vnučka, pracovala s naším nakladatelstvím, pracovala velice hodně moc a vznikla vlastně knížka babičky a vnučky. Takže to jsou krásné věci, které vznikají a dobře se s tím pracuje. Teďka bych chtěl mluvit asi tím, teď dovolte, abych přivítal kmotry. Kmotry jako takové, to znamená první kmotr je paní Tatiana Medvecká. A nejstarší, no, dobrý den. Kmotra, no to ne, jsi autorka. Paní Medvecká, já jsem začal od vás ní pro nic jiného, takže nechápno jsem viděl Dernieru Furia. A když jsem vás tam viděl s tím košem na zátek, jak jste tam dominovala na tom jevišti, tak jako si myslím, že vám patří první místo. Druhá kmotra, Martina Prajzová, také herečka. Tady teď samozřejmě, když jsem u herců a u kmotru, tak musím říct Pavel Zetlíček a s tím se vidím rád vždycky, protože on vždycky křtí Hance. Takže to je pan Pavel Zetlíček. No a to jsou... Naše spolužačka, herečka Hanka Doulová. No tak ještě, to už doplnila Anička, ano. Ale kdo postoje, prvníče rovně. Dobře. Tak, a teď samozřejmě, komu budou kmotrou a kmotrem. To znamená, je to paní Jana Militka, Hanko, paní Jana Militka, ta služce, kdo tady byl, tak víte, že jsme křtili její povídky z povětří. Minule jsme záhadný šepot pokřtili a dneska je to pronikavý smích. Kdo uvidí jednou takovéhle oči a něco tady, tak vždycky je to Hana Militka, je to její logo, doslova, u nás. Jo? No a druhá je Pavlína Holanová, takže jde jenom hezký zpívat. A protože jsem byl upozorněný na to, že obě kmotry dneska hrajou, že jo? Takže samozřejmě musíme vás trošičku vytěžit, než byste nám utekli, protože pak třeba někdo tamhle špitne na scénu a vy půjdete klidně. Takže teďka chci se zeptat, vy teďka momentálně v Národním, paní Medvecká, vyhrajete teďka, ukončila jste ty kurianty, co dál třeba ještě? No dneska večer hraju Strakonického Dudáka. To je dobře. No, to je dobře. Klasika. Takže Národní divadlo skutečně ještě hraje klasiku. Ano. Hraje. A krásně ji hraje. Zatím. Zatím. O tom nebudeme hovořit a paní Martina Prajzová nám řekne, v čem hrajete. Já odbíhám za chvíli do Stavovského divadla, kde hraju Šambertovo 11. přikázání.
No ale to, to je to taky klasik, jo. Tak je to dobře. To je moc dobře. Tak klasiku dostanete knižku. Dobře. Teďka, vy jste přišli na čest vlastně kolegyně donedávna, protože Anička ukončila to derbyjedo. Chtěl bych se zeptat, jako potkávali jste se na jevišti vzájemně? Zkuste mi o tom něco povědět. Tak my jsme se s Haničkou setkávali spíš v šatně, ano. Protože nás Stroupežnický nesvedl dohromady. Já jsem tam měla jenom jeden výstup, no ale díky tomu, že jsme tam spolu těch 12 let pobyli, no tak jsem už taková, jsem se akreditovala. Ano. Já se znám s Haničkou, já budu stávat, jestli mi tam vysokáme. Já se znám s Haničkou vlastně od chvíle, kdy jsem z Brna přišla do Prahy ze svého angažmá v Mahnově Činoře a Hanička vlastně od první inscenace, kterou jsem tady zkoušela, tak mi byla tak jako v zádech takovou tichou muzou, vždycky tak jako pobíhala kolem a vždycky někde v nějaké inscenaci byla přítomná. Takže to napojení, že obě jsme vlastně studovali stejnou školu, tak bylo a vlastně si doufám říct, že to vyvrcholilo v Černém mléku, kde jsme se s Hankou setkali vlastně na mojí dosavat zatím nejkrásnější práci, kterou jsem jakoby v Národní divadle zažila, taková komorní, krásná režie Jana Kačera a tam jsme vlastně strávili spoustu času s Haničkou. Takže od té doby už se zase tolik nevídáme na jevišti, ale kdykoliv se potkáme, tak vím, že Hanka je na každé generálce, Hanka je takovým jako tichým mým takovou jistotou zádech. Víte, já vám řeknu, to je hezká charakteristika, protože já jsem ji poznal zase tím způsobem, že když napsala první knížku, tak ten druhý večer mě napsala, mám tady další dvě. Jo, a vlastně nakladatelství Kryto by mohlo vydávat Hanku, jo, dokud se teda trošičku nezadusí tím, co všechno na ní spadne, ale každopádně je nesmírně potentní a ty její knihy, teda je jedou, opravdu jedou. Jo, takže... Potentní hada. Velice, velice. Bejvána. Jinak... Pavle, jak to je? Já bych se vás ještě chtěl zeptat, vy jste říkal, že jste ze stejné školy. Tady už jednou jsme hovořili, že pan Zedníček a Hanka byli spolužáci, vy jste byla ve stejné škole, bylo to tam tak, jako za jejich dob, to znamená, no. Jak to mám vědět, jak to bylo za nich, že jo? Já jsem absolvovala v roce 97. A já jsem na té škole ještě ke všemu moc nepobyla, protože já už jsem dostala angažmá ve druhém ročníku, takže já jsem si tu školu tak jako proplula, ale já jsem patriot, já na Brněnskou, já mu nedám dopustit a... Já myslím, že tam studovali sami dobří lidi. No jasně, já jsem tady v menšině, že jo? Ale tam je to taková jako diagnoza mezi hercema, když se řekne, ty jsi studoval Jamu, ale máme něco společného. Zatím jsem nezjistila co, teda ale něco máme společného. Všude jsme v menšině v divadle, to je Jamáci. Já nevím, se nedívej, tady jste ve drtivé většině. Tady to je výuk, takže krásně. Pozor, tady to bude tím, že tady v Praze se většinou kdy studoval, ale tam jako často říkali, že tam byly bujaré pijatiky a takovýhle, proto jsem říkal, jak je možný, že tolik talentů z toho jenom vyšlo, jo? My jsme studovali víc, ale po hospodách. Ano, ano. Skutečný život. Tady patrně v Praze je málo takových zařízení, restauračních, kam by herci chodili, nebo budoucí herci. Já jsem začala pít až v Praze. Až tak. Jste víc. Nedal mi to, že jste jinak. No, asi ty vinaři tam na té Moravě prostě věděli, do kterého sklepka zajít a možná je to tam tomhle. No a jinak, pan Zedníček, ten už nám řekl, jak to bylo na Jamu v té době. Chce nám to všechno řekl. Všechno jste řekl. Já se zeptám asi tímhle způsobem. Vy jste četl tu knížku, kterou teď Anka napsala? No já jsem to večer mi to teda poslala trošku dřív a musel jsem přísahat, že to nikomu neprozradím, což jsem nikomu neprozradil. A takže jsem to přečetl ještě vlastně ve mailu. No a mi se to líbilo. Hezky, a mám nějaký plán trošku, ale to prozrazovat. Ne, nebo jo.
Záleží na tebe. Ne, ono, když se vysknou plány, tak se většinou nesplní. Ano? Prostě máme s tou knížkou plánu. Máte s knížkou plánu. Dobře, to potěší asi pana nakladatele, protože ten jde vagón. Ne, to znamená, tu knížku, která přišla velice rychle a doslova se dá říct, že vy jste byl před obrazem trošku, díky tomu, že jste spolužáci, takže jste byl před obrazem. Pavel mě inspiroval k tomu teď. To je přesně. To je přesně. To bylo hezký řečení. Hezký to řečení. Ano. Druhá knížka, která tady dneska bude, to jsou tyhle ty Amazonky. Jo? K Amazonkám vám řeknu jedno, a to hlavně, aby kmotry a kmotry věděli, koho budou přijít, tak Pavlína Olanová sedla a napsala, já si myslím, že těch knížek tolik takhle nevyšlo, že oni by začali na zahradě a skončili vlastně na jedné zahradě, takovou by to prázdninový dobrodružství tříole. Zajímavé je, že všechny tři měli přijít. Pavlína je tady, to je jedna Amazonka, druhá Amazonka je její ségra, která je, má termín už, a do toho ještě dostala nějakou rýmu, že jo? Takže ta taky nepřišla. Ta byla jistá, i když teda v tom čase porodu skoro. No a ta třetí je na kanadské. Ne, na Malovice. No, tak se no, už je to naše zahrada. No, a teď si vemte, ty holky začínaly jako Amazonky, tahle už má svý dvě děti, jo? Tahle ta druhá má jedno dítě, má druhý čeká. A ta třetí si jede někde na malé ruky. Ženský stihnou všechno. Ale že, já se divím, když jsi prázdnili, že by se tam sešli a udělali si klubovnu na zahradě, to už je ani nenapadne. Ale věříme, že asi to přečtou jejich děti, nebo jiný děti, že vytvoří kluby Amazonek a že to bude asi něco znamenat. Jo? Takže to jsou dvě knížky, které budete křtít. My dneska musíme jet trošičku tempem, abychom opravdu vás co nejvíc stihli, abyste nám toho o sobě co nejvíc tady prozradili a pověděli. Takže ještě se, jenom paní Medlická, já vám řeknu jednu věc, jste říkala, no já jsem byl na Damu a tohle, ale já vás si pamatuju z televize. Kdy tam přišla na scénu, jako v televizi, v jedné pohádce, dělala to fantastická výtvarnice, bylo to loutky, kravička, slepička, tohle všecko. A vy jste k ním chodila, vy jste byla nádherná. No, taková ta princezná. Já jsem čekala na tu pointu, co tam bude kravička, a že jsem si změnila třeba na tu kravičku, nebo ne. Byla jsem nádherná a tenkrát hodně lidí, co vím, i dokonce i kritika, která vždycky byla dost milosrdná v té době, tak si myslím, že každý z týhle ženský bude jedno. Poslechněte, nevymýšlíte si, já si na žádnou takovou kritiku nepamatuju. Jenom si to trošku nepřibarvujete. Ne, to bych si nedovolil. To bych si nedovolil. No, a teďka pokročíme dál. Pane Zedníček, řekněte, vy jste tady minule měl spolužačku na kliniku, že jo? No. My pro pana Zednička uděláme i to, že přivezeme z Vítě přijela, že jo, za váma. Z Vývadla. Ne, on tam učí, nebo ne, on tam má divadlo, tam hraje divadlo, že jo? No, ona učí v Brně, na jamu. No, ta taky byla z jamu. Byla z jamu, učí na jamu a emigrovala do zahraničí, ale učí dneska na jamu. No, takže, vy jste ji tam poznala? Mě učila, moje vedoucí ročníku. Ale, to ani ne. Mám vědoucí ročníku. Jo, ještě si dělala. No tak nám o tom něco pověste, protože ona... To bylo zajímavé, kdo tady byl, když tady byla Nika, tak kdo tady byl, tak ona přijela na poslední chvíli z toho Florence, kde se dostala sem a teď přišla a já jsem říkal, vy nejste moc povídavá a ona, ne. A to bylo první rozhovor, který jsme absolvovali a už vám říct, na konci vyprávěla takovým způsobem, že se tady všichni hrozně moc smáli, ona se divila, že se nechce smáli. Že jo? Ona si myslela, že není vtipná nebo co a byla velice. Ono už ty její osudy, jak šla pryč a jak tam vlastně přespávali různě a všechno bylo zajímavé. Potom, když jsme byli u nás večer, tak říkala, já si teď uvědomuji,
že já jsem u spousty věcí neřekla poentu. Říkám, to řekneš příště. Takže my to děláme jako na pokračování, abychom neskončili. A kde teď? No, teďka oni točej, prosím tě, portrét. Nejdřív točili na Jamu, teďka ve Vídni v divadle. Česká televize. No a ta paní profesorka, nebo teda na vaši vedoucí ročníku, jaká teda? No ono to mělo takovou zvláštní poentu s Nikou, protože já jsem, nás přijímali tehda úplně výjimečný ročník, protože se objevilo spoustu valentů, tedy údajně, tak místo 10 přijali 21. A prostě Husákovi děti, no, tak jsme byli silní a rozdělili to do dvou ateliérů takzvaných. Jeden měl pan Karlík a jeden otvírala paní Nika. A já jsem byla lichá, protože když jsem šla na tu soupisku se podívat, do kterého ateliéru jsem jako teda já připadla, tak jsem byla mezi. Tak jsem se šla na studijní zeptat, co to znamená, a oni mi řekli, že se vlastně jako nedohodli, kdo si mě vezme, čemž já jsem usoudila, že mě nechce nikdo, a že budu jeden semestr u pana Karlíka a druhý semestr u Niky. Takže já jsem půlku prvního ročníku studovala s panem Karlíkem a pak jsem přeběhla k Nice, což byl pro mě šok, protože jak jste již řekl, Nika nemluví, Nika se hýbe. A já jsem vlastně byla zvyklá hodně mluvit, takže úplně jiný styl práce. A na konci, když bylo hodnocení toho semestru, tak mě řekla jednu jedinou větu. Řekla mi, protože já jsem z takové jakoby muzikantské rodiny se znovýma z Moravy, tatínek měl cymbálovku, já jsem tam zpívala, bratr hrál na basu a ona mi řekla, jsem ráda, že se ti za půl roku podařilo svíknout ze sebe ten kroj. To vám řeknu, proč by ho pořila nic, že jo? To je hodnocení. To je závěrečné hodnocení mého prvního roku na Drahu. Já jenom si smím navázat. Můžete. Já jsem v tom Národním divadle už těch mnoho a mnoho let, teda 40 to bylo, tak jsem tam věru zažila různé kolegy, ale abych zažila kolegyni, která sedí v rekvizitárně, před sebou má svíčku, v ruce kraslici a maje mezi řečí a mezi výstupem maluje kraslice, tak to byla Martina. To jsem na mou duši nezažila. Prostě to byla malérečka. Malérečka je to. My prostě na Moravě před Velikonocema normálně dáme kraslice. A jak jsem tady v Praze, tak od toho času tolik není. Tak jsem si to vzala do divadla, no tak mezi výstupama se toho dá stihnout. No, takže to mě úplně okouzlilo, jsem říkala, tak úplně lidi se ještě neměla. Na zkouškách teď už spíš odpočívám, že už mi do toho se narodili děti, takže to už se šetřím, ale to bylo ještě v době, kdy jsem posílala ty malíčka domů na Moravu, protože maminka je dodělávala, dobarvovala a prodávala. Takže vlastně to byla trošku manufaktura. A Národní divadlo v tom nějak zapojeno. Jenom mi na to smíchili, no. Můžu vám říct, my jsme se přišli podívat na tu vaši derbiéru těch furiantů a procházeli jsme to Národní divadlo děsně těch nulaníčce, že nás tam vzala tím bočním vchodem a že jsme ho mohli takhle vidět. Vzala nás na střechu a nejkrásnější bylo, když jsme přišli na jeviště s fotoaparátem a ten technik přišel a řekl, tady chcete fotit. Já vám na to přisvítím, jo. Jo, takže dosvítil to Národní divadlo, je to nádhera, jo, protože to je zážitek, který si odvezu tam do té naší provincie a prostě to vždycky jako je dobře říct, že prostě takhle to v tom Národní taky chodí. Jo. Samozřejmě uklízečka nebo platička, jako jí bylo divný, co to je za cizí lidi. Ale tyhle profesionálové většinou jsou velice přátelský a jako neberou to tak, jako že tam je někdo. Nečelec to. No, přesně tak. Takže to je k tomu Národnímu divadlu. Teď ještě, pane Zedníček, vy v tom Národním jste někdy byl, jako myslím, že jsem tam investoval. On tam byl. No, a teď. Já jsem si tam já jsem měl to štěstí, když jsem si tam mohl zahrát a po tom Národním, po tom jevišti si projít a tam něco si zahrát. To bylo ale v době, to byl myslím Jindřich VI. To byl. A tam hrál ještě, jsem si zahrál s panem Brušinským, s panem Kemrem.
Boris Rezner, já už to všechno byl. Ale vzpomínám si tady na to, jak je to strašně veliký, máte to veliké, když tam dojdete na tu Forbínu, tak my jsme s panem Kemrem přicházeli odzadu, nějak úplně zezadu, a když jsme na tu Forbínu došli, já si věděl, co pan Kemr dělal, co byl za ten, že on povídal, to byl dneska den, že? A teď si normálně povídali, a když jsem přijel do Forbínu, začal hrát. To bylo úžasný, no. Ale taky ještě, taky dávají všichni na povědu. Máte tam dnes na pověru? Tohle je nějaká Zuzka. Zuzka? Je tam ještě pořád? No, Zuzka teď odešla. Odešla. Do důchodu. A ona byla úžasná, protože já jsem viděl toho Shakespeare, to byla pěkná knížka, že jo? A ona jedna za ženou. Ona povídala z paměti. Ona všechny role napovídala z paměti. Takže já nekoukal na herce, viděl, že jak je v čudu, že vždy může, jistě na těch očích to poznala, nebo jak, takže ona hodila ten text a oni hráli dál. To jsem obdivoval. I o těchto lidech by se mělo udívat, no, protože ona je nesmírně důležitá. No ale taky tenkrát Poloček projel ten byl strašně naštvaný, když tam postavili scénu a oni zazděli portály. Tam nebylo vidět na nápovědu, říkali, a jak my budeme mít nápovědu, tak tam byl nějakou díru, aby tam byla zůstala. Okýnko a tam seděl. Možná, že by to byl lepší záměr, takový progresivní, tady dostat nápovědu, tady se, tady vám to dává. Dobře. Tak teďka jako, kdyby se dovolili, tak bych chtěl, chceš mi něco ze svých knížky přečíst, Maričko? Je no, něco? Já, když jde o detektivku, bych přečetla konec, ale to... Asi nebudeš to vlastně. Ne, já to neřeknu nic, na to řekne, to si se asi zvlast. Tak to ne, ale takže si to rozmyslí a pan Výnotný ano. Já teda přečtu začátek. To mi prostě nevíš. Zorka je tady. To je nuda, povzdychla si Mája a vyplivla své potrávy, které právě doštíhla. Hrůza přitakala vedle její sestra Kája. Právě začaly letní prázdniny. Holky Pospíšilově trávily s rodiči na chatě s velikou zahradou. Když rodiče vymysleli nějaký program, byla to zábava. Jakmile ale byly holky sami, poflakovaly se po zahradě a neměly do čeho píchnout. Jestli se nudíte, já vás zabavím, ozvala se z okna varovně maminka. Ne, to je dobrý, odpověděli Kája s Májou společně a rychle zmizeli co nejdále z dohledu. Tušili, že by jim zase dala nějakou bezva práci, jako třeba odplevelit záhon, oloupat brambory nebo si uklidit pokoj. Dny se vlekly jeden za druhým, všechny byly stejné. Ale uplynul týden a stalo se, na co holky čekaly. Vrata od sousední zahrady zaskřípala a dovnitř vjelo auto. Přijeli teta Růžena, strejda Pepa a její vnoučata. 6letý Honzík, ale hlavně jeho starší sestra Zorka. Zorce bylo 12. Nosila brýle a celkově byste ji odhadovali spíše na knihomola, než na někoho, kdo se venku honí za balónem. Raději než fyzická námaha jí lákalo luštění rébusů a hádanek. Prostě rozená vědátorka. Mája byla stejně stará jako Zorka. Měla dlouhé vlnité vlasy a sportovní postavu. Občas si hrála na slečinku, to jí však její kamarádky dlouho netrpěly, tak toho vždycky po chvilce nechala. Kája byla o dva roky mladší. Ještě loni vypadala spíš jako Karel, než jako Karolina. Měla sportovní šlachovitou postavu a jako kluk se někdy i chovala. Maminka jí však nedávno přemluvila, aby si nechala narůst vlasy. A tak už i v poslední době ostatní neurčovali jako holku jen podle náručnic. Kamarádky se setkaly dohromady jen vždy o letních prázdninách. Každý rok je trávili jako nerozlučná trojka. Ahoj, přiřídila se Zorka okamžitě za kamarádkami. Nazdar, odpovídala Mája a vyčítavě dodala. Kde jste se takhle udali? Udýchaná Zorka zvedla oči v slov. Znáš, dědu, očích smrt a na tachometru 20. Náš táta taky nejezdí, kdo ví, jak rychle odsekli Pospíšilovi. Zorčinu odpověď vzali jen jako chabou výhodu. Tak co? Nevšímala si jejich podrážení Zorka. Co? Zatvářila se Kája nechápavě. Také Mája byla zmatená. O čem to prosím tě mluvíš? No přece, co budeme dělat? Odpovídala Zorka. Myslíš tak? Zeptala se Mája a měla výraz, jako by neuměla do pěti počítat. Ne, celé prázdniny. Nevěřila svým uším Zorka. Byla neuvěřitelně nápaditá a nikdy s ní nebyla nuda. Slovo nuda vlastně ani neznala. Vždy, když přijela, měla pro Pospíšilky připravené plno her a lubáren. Kája s Májou po sobě bezradně koukly. Babička říkala, že váš táta koupil sousední zahradu. Už jste to tam byli omrknout, vyzvídala Zorka. To nás nenapadlo, špitla Kája. Zorka vzdychla. Tak na co čekáme, jde se. Sestry se zaradovaly. Přesně tohle jim chybělo.
Zorko, a kdo bude vybalovat? Volala babička Růžena. To zvládneš, babi, dorazím k večeři. Houkla vnučka a zmizela mezi stromy. A to byl úryvek z knížky Klub Amazonek. Ví z toho pronikavého svíku teda ne, protože to by skutečně se tam projevil nějak asi, že jo. To je dobrý, ta má dobrý. Ona napíše knížku přes 100 stran, ale nemůže číst, protože... Jak 100, 200? 200, promiň, 200. Já se omlouvám, 200. A samej mod. No nic, takže já jenom jsem si všiml, ono je zajímavý, dneska ta doba internetu je dobrá, když si kliknete na tyhle ty autory a pak si tam přečtete, že mezi detektivkama, jako je Agatha Christie, je Hanka Milíka. To prostě, jo, to, ono to jako je úsměvný, ale je to pravda, že zase tenhle žánr tak moc jako tady není, nebo tolik se to nepíše, možná, že to vidí i v různý televizi, ve filmu, že přeci jenom ty lidi se rádi volí, nebo rádi mají tyhle zápletky. A Hanka, jak byla v minulý detektivce, to byl ten šepot záhadný, že jo? Tak tam ona byla taková, že prostě pokud se tam setkala ženská s chlapem, tak většinou ona, intrikantka, už je dávala dohromady nějak, jo? Dokonce i vyšetřovatel dávala dohromady. Ona v tom původní věci měla, že by ho snad oženil. Tak to jsme teda jako, že ne. Protože to je jako kdyby Kolumbo prozradil svou manželku, že to zrovna. Tak, teď ještě bych se zeptal, ty stvořila ten pronikavý sníh, jak asi dlouho zrál v tvý hlavě, řekni nám něco k titulu. No, minule, když byl křest záhadného šepotu, tak Pavlík řekl, hele, napiš mi roli. Říkám, no to by šlo. A co bys jako dělal za práci v tom? No, nemohl bych být herec, říkám, no. A co bys tam chtěl hrát? Vyšetřovatel. No jo, ale možná radši vraha, ale chytrýho. No a pak jsem říkala, no, dobře, ale tvoje životní láska bude Nika. Na to se netvářil, ale nevyjádřil se, nevyjádřil. A Nika pak jela ke mně domů a říkám, Niko, tak co bys byla v té knížce? Profesorka na jamu říká, to je moc reálný. A za hodinu mi řekla, já bych byla garderobiérka. A nosila bych mu takový ty koláčky, bych mu odstrkovala. A tak tajně bych ho pohladila, aby to neviděla. Úžasný. Jak ta Nika je málo mluvná, tak ti dala směr. Přesně. Chce o tom vědět víc. Za měsíc jsem to měla napsat. Ty brďo. No. Protože jsem měla mustr, jo? Ano, viděla spolužák. Já jsem je přímo slyšela u toho, když jsem to psala, jak to říkají. A spolužák tomu říká co, když teda jako to, tak jako, jak spolužák je... Role to byla? No je to, no jo, pěkný to je, no, ale spolužák je spíš takový, ona je, to musím připomenout tím, že ona je plná černoška. To je neuvěřitelné, ona opravdu za týden, za měsíc napíše knížku, já to obdivuju, to chci říct, že ji obdivuju, a zatím ona, ty spíš vůbec někdy. No, tak trochu. Občas v noci jdu psát. Píšeš v noci ráno furt, že? No jo. Tak to je tak, chci být takový... Mám v noci největší klid. Spojit to, protože udělat poklonu, protože to je skutečný, že napíše ještě s takovým jako... tak jako... Je to pěkný, je to zajímavý a říkám, jestli na to podaří, tak je to... A je dobře, že je to oči chvítí divadelním prostředí a že je znát, že prostě ten herec a autor, že prostě vidětí, o čem píšel a jaký jsou vztahy a co a jak, to tam skutečně je to tam dobře, velice dobře znát, jo, to znamená. No, a to, že, ano, povídejte, já jsem neslušela, vůbec ne. Ale teda to mě teda tak tady teď, já jsem na mou duši, já jsem si říkala, proč mě ta Hanka oslovila, já jsem v životě nepřečetla žádnou detektivku, jo, čestný slovo, já jsem totiž jednu slyšela,
ta se jmenovala série CL od Ladislava Fikara, četl to pan Hrušínský a já jsem se tak strašně bála, že jsem si říkala, ne, toho já ke svému životu nepotřebuju a nikdy jsem, to mi bylo asi 10, nikdy od té doby jsem prostě po tomhle žánru nesáhla, ale Hanko teď to napsala z toho divadelního prostředí, no. Já si to přečtu. Jenom vám chci říct, pak už těžko půjdete do Národního divadla. Jakože myslíte, že za každým rohem... Že se chvídete bát třeba. Máš se bát garderobě. Nevím, než to ještě rozmyslíte. Ne, ne, ne. Tohle byla reklama obrovská, když jste přesvědčena, že je dobře si to přečíst. Ale je to pravda, protože třeba předmluvu tam psal pan Postránecký, a on taky, víte, on je takový opatrný a to, když ona mu dělala vlastně hostinskou, že jo, ve Furiantech a Hanka má tu výhodu, že tam moc nemluví vlastně skoro vůbec. Zpívám tam. No jo, to, a vás zpívalo hodně, ale to stejně, že jo. A teďka jako on tu knížku přijal takovým tím stylem, já ji ale nikomu neučím. Ona by se mě mohla ztratit, jo. A to je dobře, když to, protože tu první knížku, tu zase ty předmluvu napsal Mirek Donutil, že jo? Mirek Donutil napsal povídka. Ano, a povídka. První detektivce napsal tady mistr. Ano, pan Zedniček se detektivce. Když jsem hovořil o první knížce, jsou to povídky. Pan Zedniček, první detektivku. Ano? Ano. Své. Ano. To je, to znamená, že i tyhle kolegové zase, jak vidíte, poznáte najednou, že člověk, který vedle vás byl, s vámi dala všetným, ale asi těžko vyprávěla o tom, že píše. Jo? No to až tak jako v konci. My jsme vždycky spolu probírali hlavně Jugoslávie, teda bývalo v Jugoslávii, Chorvatsko, kam Hanka rozjedá na jezdí a já taky, tak jsme si povídali spíš o teplém moříčku a krásných prázdninách, ale tohle jsme detektivky jsme spolu neprobírali. Představa Hanky o teplém Chorvatsku je, ona sní o krásných nocích. Na balkóně s notebookem a píše. Sní o krásných jako večerech se svým mužem doma s tím, že jeho uloží a ona sedí a píše. Takže já, když náhodou řeknu, teď potřebuju s ním mluvit, a kdyby dělal půlnoc, já vím, že se trefí. Opravdu, jo. A řeknu, najdi si stránku tu a tu, ona ji tam má. Já nevím, jak to dělá. Má jí v tom počítači v tu chvíli. Ano, koukám na to. Ježíš. A zajímavou věc vám řeknu, to je z toho tajemství ty tvorby, je, že jednou jsem zjistil jako v jejím díle větu, za kterou se, to jsem měl hlavu zamotanou, jak to ona mohla dát, tu větu. Ty ji nevíc pamětí návodem. Víš jí? Teřinku, když jsem tam přišel, vůbec jsem si neuvědomil, že nevíte, kde jsem. No, tak to, je, to byla jedna pěkná věta. A nedávno se jí tam dodal a já jsem zavolal a říkám, jako můžeš se podívat na originál, co jsi napsal. Ona, jo, můžu, teď se podívala, přečetli jsme tu větu. A ona, šamalia. Kdo to napsal, já, ty, no to vidím, ale jak jsem to má napsal, já říkám, víš co udělej, ty jsi zručná na tom počítači, napiš si to zvlášť na papír a dej to někam, kde to vždycky uvidíš, dala to na ledničku. Ale pozor, to nebylo pro Pavla, pro manžela, ale bylo to pro ní, on skutečně, Pavel tam najde to jídlo, ona tam najde tu větu. Ten nedávno tam dodala druhou. Ano. Že, ale to prostě tak to je. To je tak složitá, že si nepamatuju. To se ani nedá. To se nedá. A zapomeň na to. Takže to jsou věci, které jsou kolem těch knížek. Je někdo z publika, kdo by se chtěl zeptat hostů, po případě autorů, na něco, co byste rádi věděli? Je někdo takový? Se vás zaskočil asi? Všechno lidi. Všecko? Nikdo. Nikdo zatím, nikdo, to by bylo zbytečně dlouho, abychom nezmeškali. Já myslím, že bychom mohli připravit... Jste říkali dámy, že potřebujete v kolik?
No, já tak jako ve tři čtvrtě. Za pět mi za něco málo vyjde. Prosím vás, uděláme to. My poprosíme pana Kašpárka, který na to zemřen. A my poprosíme diváky. A zatím může malinkou přestávečku, jestli dovolíš, protože někdo nemá občerstvení a tady je víno a nějaký pití. Tak... Takže pokud tak si vezměte víno, je to tak na minutu, na dvě a zahájíme přestávky. To jsem rád. Já to musím teďka počkat, než tam je fronta. Jo.